Dneska budeme postupně ochutnávat levnější versus dražší produkty. Chutná to úplně stejně. Tahle je hnusná jak prdel. A co chcete brčka vy feťáci? Co to je? Kam mě budete šikanovat. To je úplně stejný, ne more? Takový vnitřní pocit stojatýho pindoura. Máme tady například Oreo, klasický, a tady máme fakeový Oreo. Naším úkolem bude poznat, který je který, a ten, kdo to neuhádne, dostane facku tortilou. A on, víš co, já tady mluvím, on tady vedle mě. Ne, podívej se, mi zase volá, ty vole. No. Už jste tady měli být. Jo, jedeme. Alexce, nemáš štěce do pátku! Do píči. Už jsem vás očekával. Posaďte se. Máte poslední šanci. Z téhle cesty už se nemůžete vrátit. Buď si vyberete hnusný zaplivaný Android, anebo iPhone. Prémiový design, ekosystém, zabezpečení, výkon. Foťák, který nemá konkurenci. Dokonalost, synergie, svoboda. Tak co si vyberete? Tak ten iPhone, ne? Vybrali jste si správně. Vítejte v realitě. A s kódem BESDROS600 získáte ještě 600 korun slevu. Tak jo, tak kdo začne teda? Začni. Jo. Ne, ty. Proč já, vole? Já neumím ochutnávat, kámo. Jo, a já mám rýmu, Tak vole. What? Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Ne, já nechci první. Hej, nevoláme někdo? No tak dělej. Já už vím tady, co to je, ty p***čo. Co to je? Oreo. Aha, tak to je to bueno, že jo? Tohle je real. Dobrý, ok, tak jo, máš to správně. Jo? Můžu to dojíst? To je banana. Ty p***čo, brácho, tak to je úplně stejný, ne more? To musíš říct. To chutná úplně stejně, ty vole, úplně ale. Real. Au! Špatně. Fakt? Tady je to napravo. Jo. Co to je? Jo, to jsou ty, ne, takový ty čokoládky, takový ty, já nevím, Kinder, vole. A teď vám už rovnou řeknu sériu. Tohle. To bych poznal. Jo? Tohle to je taková výraznější mnohem chuť. Na co chcete brčka vy feťáci? Nějaký drink? Jo, takže Red Bull nebo to druhý. Jo. Ty co to je za skleničky? Fuj, co to je? Ne? Ještě trošku, kámo, já jsem se... Real? Tohle je real, jo. No? A co to je? Red Bull. Ok. Dobrý, zapij. Hej brácho, ale ono to jako fakt chutná jako podobně hrozně. Poznal jsem to, protože kámo jsem, jak jsem na to jako šmata hledal to brčko, tak jsem cítil, že tam je ten, vole, ten... Hej, co děláte? Můžu? Pardon? Jo, to jsou Lotus a to fake. Hej! Brácho, to je úplně stejný. Nešaj na to! Ještě trošku. Ne, stačilo, dělej. Kámo! Ne, vole, kam ochutnal jsi to? Vy jste do p***, kámo, dejte mi ochutnat. Ochutnal jsi to. Tak mi dej ty sám. To je jaký? Tohle je nalevo. Nalevo tady? Ano. Ten je real. Jo? On to pozapil to, že to šmat. Ne, přísahám Bohu. Ne, nevěřím si, brácho. Přísahám vám teďka Bohu, že já jsem z toho vůbec nic nerozeznal, kámo. Já jsem chtěl najít ty písmenka, ale vůbec mi to nešlo. Hej brácho, ale zabil jsem to jsem fakt nepoznal, to jsem jako nepoznal kvůli tomu. Hej, počkejte vy já vás budu taky Kámo, slyšet. tak to nepoznáš. Můžu? No, let's go. Bohemia. Ty druhý? Takže připrav se. Hej, jednou ty vole! Kámo, ty mi chutnají mnohem víc.
Ale je to těžký, kámo. No, ty bramburky jsou dobrý, vole, ty asi budu kupat už jenom Alba. Ej, kámo, a ty mě nepleskej víckrát než jednou, nebo tě plesknu potom já 6krát. Jo, má většina Jiří píčna. Real. Jsem zabil, ne? To je juice. Albert, tohle to je ten dobrý. Jo, to poznám. Kolik toho zbývá? Hej, a počítáte mi body třeba, protože podle mě to vyhraju tady tu challenge. Tuhle challenge, brácho, co? Bojíš se, bojíš se. Hej. Au! Hajba! Můžu? Jo. Hej na to! Ty vole, jak to mám poznat z toho stejně, když to má stejnou strukturu? Ale tam jsou dlouhé. Ty vole, chutná to úplně stejně. Tohle je fake a tohle je real. Ještě jednu. Au! Ty vole, fakt jo, tohle je real, jo? Jo. Tak to můžeme dát. Sprite. More, tak čově jeden každý naliváte něco, ne? Ne vole, kámo, tak to udělejte znovu. Ne, já vím. No, můžu? Co to je za brčko? Hej, brácho, to je f***li. To je stejný, pojď. Ale tohle to je ten fake, jo? Jo, kámo, já cítím takovou pachuť z toho divnou, more. Rozumíš tomu, nebo co? Dejte mi to sem, uhádnu všechno. Hej, já na vás nevidím, je to úplně stará. Teda u Martina dole krále. Jo, čokoláda, jo. To je divná. Divná. Kámo, to je dobrá tady ta. A jestli to je ta fake, to. Jo? Hej, brácho, tady tahle čokoláda, tam mi jakoby způsobila takový vnitřní pocit stojatýho pindoura. Vnitřní? Jo, on stojí dovnitř. Kámo, a tady ta čokoláda, to je pěkně hnusná. To je ta fake. Hej, brácho, kolik já jsem toho uhádl 2? Jenom jsem vám chtěl říct, já nevím, kde je ta kamera. Chtěl jsem vám lidi říct, že vole, jsem prostě frér. Já jsem to uhádl. Já jsem úplně ztratil totiž pojem o prostoru. Tohle musím uhádnout, kámo, jestli tohle neuhádnu, tak je to To je kola podle mě. To je kola. Hej brácho, tak to jsem nečekal. Kdybych si nevošmatal to bueno, tak to chutnalo fakt strašně podobně. No taky ty tyčinky, že jo, od Kinder, tak ty chutnají úplně stejně. Třeba ty brambůrky, tak ty levnější byly mnohem lepší. Ten Red Bull s tím, jo, kámo. Že to jsem fakt nepoznal a to se těším, až si to dáte vy, kámo, protože to jsem fakt nevěděl. OK. Bána v čokoládě. Tohle je real. Ale ty vole, kámo, jakož to je taky dobré jak svině. Neužáváme, vole. Já jsem to vzal, vole, je to bueno, že jo? Real. Let's go! Vole, já znám své bueno, ne? No a ty chceš maty jak chceš, vole. Mě chceš plesknout, ty zmrdy, já to uhádnu všechno, budeš prdeli. Hej, tak co to je? Hej, tak to si jak Ty čáku, to je mlečný řez. A ještě jsou na takhle úplně miniaturní, Jo, to si nebyla. Real. Dobře! Co to je? Nebo se to, hej. Lotusky? Ty pičo, to můžu být. Tak to vůbec nevím, kámo. Jako mě chutná jedno víc, a nevím, to znamená, že to je prostě, mě chutná víc tohle. A myslím si, že je tohle real. Ne, jo, ale. Hej! Chci pomoct vás. Vy určitě. Takže to je, má to být Sprite teda, jo? Ty
Ty vole, nevím kámo, to je úplně stejný ty vole. Tohle je Sprite. Ne. Cože? Kámo, já jsem úplně v p***i. Tortila. Au! Ty vole, takže vyhráš, vole, silou, nebo co ty vole? Co já jsem uhodl vlastně jedno? Ale to je blbý video, já bych to vypnul. Oreo. Já to nepoznám. Já to nežeru vůbec. Tohle je real. Není jo. Kámo, to si dělá nebra! Kámo, počkej. Dej mu tady. Jsi ready? No, dělej. Au! Hej, tohle je lepší, vole. Že je to lepší? To je vole? nejlepší. No. Hej, jdi to do prdela s tím. Sněz to. Nechci. Kámo, já jsem zatím nepoznal nic, takže vole, nemyslím si, že bych to měl poznat, vole. Počkej, to je to Kinder? Jo. Jak to mám poznat, jestli říkáte tebe stejný, vole, to poznal podle té tloušťky zmrde. Tohle ne. Tohle je real. Kámo, to si děláte p***el. Kámo, já jsem když prostě to je úplně stejný, to chutná stejně, vole. Au! Reálně zatím, já bych ušetřil, kámo, 1000 korun. 1000 korun, kámo. Kdybych si kupoval ty levnější p***y. Protože to je úplně stejný, brácho. Hej, kámo, já jsem poznal jednu věc, to bylo to první p***y. Banán. Jo, banánek, no. Jo, chipsy, jo. No. To je surreal. Teda ne, počkej. No tak, to už je jedno. Ne, já jsem právě věděl, že ty jsou horší. Ne, teď jsem to fakt splet do jsem Co? Ty si to myslel, že tady ty jsou ty No, já jsem chtěl říct, že tady ty jsou ty, že jo, jakoby, že ty jsou jakoby ty. No. Tak, dobrý, ok. Tak díky, že jste mě ušetřili takhle. Ale mě už úplně bolí oči. Ok. To je Red Bull. To jsem poznal, tohle ty vole. Red Bull lepší teda jako. Tohle sežeru. Ne, ty to sežere. Proč já? Jo. Protože já se nemůžu sežerat, jo. No. Hej, vy čuráci. Hej, neodmáte, nech to! Tohle je, pravá. Tohle je hnusná jak prdel. Tohle to je domácí ze zahrádky. A musíš poznat, která prostě je lepší. To je chutná. Ano, tohle je Tohle je, vole, hnusný. fakt, teď ti to. Ten džus jako kámo, to je opravdu, vole, tam to bylo hnusně úplně bez chuti. Co tam ještě máme ty, vole, už nevím. Poslední dvě věci. Ok, tento sem. A je to tak dá. Tak dá. Tahle je hnusná, jak svědě. Ta chutná jak, vole, jak nevím, jak nějaký, vole, mrzavý nohy. Fakt je to, ty smrdí to. Ale to kámo, jestli nepoznáš, tak si fakt Kola, jo? Jo. Tohle je kola určitě. Takže, zhrnutí. Jako na jednu stranu bych řekl, že kámo, ty levnější produkty jsou v 85% kámo úplně stejný, možná lepší. Bramburky jsou lepší, vole. Ty Kinder čokoládky jsou úplně stejný. Lotusy jsou úplně stejný. Oreo vlastně Neo je lepší než Oreo, podle mě. Podle mě člověk ušetří strašně moc peněz na to, když si koupí prostě to. Jako kolu si nemůžeš koupit prostě. Jo? Jako juice prostě a celkově to pití, to jako jo. To bych si koupil to dražší, ale jinak tady ty věci bych klidně kupoval. Kam mě budete šikanovat, vy Tak jo, kamarádičku. Dej mi pěstí. Ne, nedávej mi pěstí, prosím. To jsou lotusky, kámo. Tahle je pravá. Jo, kámo, já to cítím z toho. Tahle je pravá, 100%. Sorry, no. Ale nepoznal bych to reálně asi, ty vole, jenom kvůli tomu ocasu. Fakt to chutná podobně, ty vole. Si to tam děláte, ty vole. To tady je, jo. Fuj, to je banán vymrdanej. Počkej, vole, vychutnávám. Tohle byl pravý. Že jo? Ano, je to tak. Ty jo. Jo, ty jo. Já to chci vylet, kámo. To jsou ty Spritey. Jo, ty to jsem hrozně. Tak to si debil. Tohle je ten freeway, tohle je ten pravej.
Ne? Jo, co to je? Kámo, ale to nejde poznat. Bez p***le přísamohu to nejde poznat, kámo. OK. Ježišmarja. Ty čo to jsou zase ty malinký kusance, ty vole. Tohle poznám nahned, kámo. Nemusím ani ten druhý přísamohu. Tohle je fake. To je pravý, kámo. Já to miluju, kámo. Tohle je moje dětství, kámo. Fuj, do p***, jsem od toho bombatlený úplně. Hej, co tam děláte, kámo? Co to je, kámo? To jsou ty horálky, ne? Jak kdyby. Co to je? Tohle bueno? Kámo, jste mi dali úplně nejmenší kusy, vole. A tohle bylo takový víc crunchy. A to poslední chutnalo líp. Tohle bylo pravý. Fakt? To jsem typnul jak ten, kámo. To nešlo poznat, přísám bohu. Jo, mám docela žízeň, jakoby. No, tak nic. Kámo. Jste vedle mě, vole? Nebo co to je? Já mě úplně bolí Další oči. dezert. To vám mrdá, kámo, co to je za kusy? Já jsem to stejný, takže dělej. Kámo, toho Kinder to jde poznat hned, podle mě. OK, beru zpět. No. Tohle bylo horší, tohle je pravý. Mrdil tím, vole. Fakt? Stejně. Jo. Ty p***a. Co to bylo? Kámo, co děláte? Můžeš. Mňam, kámo. No je to Red Bull a ta druhá s***čka. Tohle je fake, podle mě. Mám to? Kámo, tohle reálně má, jakoby je sladký hrozně a Red Bull podle mě tak sladký není prostě hnedka. Fuj, kámo, co to je za hegeš? To je hrozný. Tak tohle je pravý, to je jasný, kámo. Není? Ty vole. Ale jako nebyl špatný, byl hodně vodový. Další pokrm, pane. Jo, to jsou bramburky, OK. To je něco špatný, ty jsou lepší. A vzhledem k tomu, že tam ty byly horší, jakoby, tak tohle jsou ty bohemky a tohle jsou ty... ne, píčo, tak teď nevím, kámo. Kámo, já jsem něco gestu, tohle jsou ty fakeový. Jo? Jo. OK. Vole. Tady. To je Oreo? To chutná úplně stejně, kámo. Otočíš, omlékuješ, vole. Mým tohle je real. Kámo, nebudu to s tebou hrát. Fakt nebudu, seru na ně, ty vole, Mám to dobře? Jo, máš to, ne asi, vole, jo. Ale já Cezar, vole. Co jsem neuhád? Sprite, viď? Kámo, tohle je dobrá, jde bylo. Dělej, yes. Fuj, kámo. A jsou obě dvě mléčný, nebo ne? Jo, hodně mléčné. Tohle je real. Ne, Ta vlevo. ne, Ne, kámo. ne, ne. To nemůžeš říct, že není. vole. Chutnala ti? Co jste udělali? Nic, vole. Jste udělal mi k***y. Kámo, jestli jste si ho strčil do prdele, tak vás poser... Můžeš. Ko. Prodejná k***o. Fuj, to smrdí jak debil tahleta. Tahle je real. No tahleta je docela dobrá. Jo? Tak jo. Co jsi s tím udělal, ty vole? To je ta količka, 100%. Můžu jenom podle čuchu to udělat reálně. Tak to neudělám. Fuj, kámo, tak to si děláš prdel, to je hegeš jak byl, kámo. Fake, real. Tohle je fake. Ne, Není? ne. Kecáte, kámo. Fakt? Jo! Kámo, že kecáš? Kámo.
Jakože určitě ty bramburky byly lepší. To bueno jsem nevěděl, kámo, ale to jste mi dali malinký kousky prostě. To bueno a banán, kámo. Ten banán je mega podobný. Ta pravá byla, jakože jako to tam to poznal mega, vole, na té čokoládě. To byl asi největší rozdíl, reálně. Co jste s tím udělali? Co jste udělali s tou horálkou? Kámo, to je hrozně kecáté, to je insane. Takže přátelé, jsme na konci videa. Takže shrnutí tohohle testu. Zjistili jsme, že 85% těch produktů, které jsou fakeový, jsou možná nejenže úplně stejný, ale některý jsou i lepší. Jo. Takže napište do komentářů, co bychom měli udělat příště. Takže lidičky, jsme na konci videa, doufám, že se vám videjko líbilo. A kdybyste chtěli podobný nějaký takovýhle challenge, tak nám dejte vědět do komentářů a napište nám, co byste chtěli vidět příště. A dejte like a odběr. Se zvonečkem, Mějte se krásně, Mějte se krásně, skládejte básně. Čau. Ale tak jo, hele, čau. Ale tak hele, čau. Hele, čau. Mějte se, tak příště zase. Ale čau. Ahoj. Mějte se, ahoj.